Přátelé, my jsme se včera z MVDR, neboli medicína veterináře, setkali s Jirkou Urbánkem u doktora Hnízdila, u Honzy. Bylo to nečekaný, bylo to hezký. A já jsem se s Jirkou domluvil, protože on má strašně zajímavý poznání a strašně zajímavý jako životní klo přes peřeje. A k čemu došel? Tak prostě jsem ho dneska poprosil, než se vrátí zpátky do Brna. Do Valašského Meziříčí. Teďko už do Valmezu, původem Jura z Brna. A něco uslyšíte. No, přátelé, ano, uslyšíte, ale nikoli teď v tomto videu, na které se díváte na kanále Goša na YouTube. Já jsem z bezpečnostních důvodů musel to hlavní nahrát na náš tube. Vysvětlím, on je Jura, vlastně dlouholetý pracovník farmaprůmyslu a pak vlastně odešel, protože toho měl dost. A na náš tube, což je alternativní náš server, vlastně nahraju celé to hlavní povídání, které je o tom, že existuje obrovská farmaceutická lobby, my to víme, ale on o tom vypráví a z toho vyplývají některé věci ohledně očkování. Na náš tube nahraju to celé a teď se prosím jenom podívejte na takové kousky, které před přísným okem YouTube cenzora projdou, protože jsou v omylé partnerce, manželce, protože jsou vo veverce, teď tam běží veverka, a protože jsou vo obecných společenských věcech, o potřebě svobody a o potřebě individuality a svobodného rozhodování. A proto jsem, přátelé, tohle video nahrál. Takže se vracím zpět z podkroví na Vysočině, se vracím zpět na Letenskou pláň a přeju příjemné sledování. Děkuju a vážím si každého, kdo si podržel svobodnou mysl, kdo si podržel kritické myšlení, a to nejen ve věcech politických a společenských, ale především ve věcech duchovních. Samozřejmě, že ano. Teprve mix otevřeného srdce, příjmu intuicí a selského rozumu nám dává poznání, ve kterém se nestratíme, ale ve kterém nějakým způsobem rosteme. Takže děkuju i Jurovi, že se podělil, a děkuju vám, že se díváte. Mě tahle práce neskutečně baví. Já sám v ní rostu a učím se. A je mi v obrovskou radostí, když rosteme a učíme se společně. Mé životní poznání mi říká, že je to pravděpodobně ten největší a nejdůležitější úkol člověka na planetě Zemi. Takže díky, přátelé, a vracíme se na Letenskou pláň. Jirko, děkuju, že jsi prosím tě poslechl mé prosby ještě dneska o setkání. Jak se ti to líbilo u Honzy včera, jak jsme se potkali? Hele, tyhle setkání jsou dokonalý, jo. To jsou ty spontánní setkání, kde se prostě sedí, kecá, řeší se zajímavé věci. A já jsem moc šťastný, že jsme se seznámili, protože myslím si, že lidi, co fungují na podobných vibracích, se prostě přitahujou. Ano. A tak jsme se přitáhli a já jsem moc vděčný, že jsi říkal, hele, jako to, co říkáš, je dobrý, mohlo by se to líbit mým divákům, tak ano, se o tom pojďme pobavit. Tak super. Jsem vděčnej. Tak děkuju, já jsem taky vděčnej. Je baví ta tvá dynamická energie. Bratře, prosím tě, můžeš teďko opravdu jenom v krátkosti lidem, kteří ještě o tobě nevědí o tvých knížkách, neviděli rozhovory, povídání, aktivity, taky ve zdravém fóru. Mhm. Řekni, jak to s tebou bylo, jenom kratičce. Ale kratičce, zhrnu skoro 50 let do půl minuty. Jo. Tobě už bude skoro pade? No, mě bude 50 příští rok. Teď bude, teď se... Hele, já jsem veterinář původním vzděláním. Ano. A v rámci té veteriny jsem se rozhodl, že půjdu do farmaceutického průmyslu. Hele, byl jsem tam skoro 20 let. Ano. A pak jsem si nějak uvědomil, že
To je žebřík opřený o špatnou zeď. Aha. Jo, prostě lezeš po žebříku a teď jsi skoro už nahoře a najednou zjistíš ty vole. Jako kariérně. No, jako kariérně, to je opřený o špatnou zeď. Ano. No a začal jsem vnímat jiný věci a tam jsem moc věčnej svojí přítelkyni Lucce, která mě trošku přivedla k těm, řekněme, alternativnějším směru. Já jsem se z velmi razantního, pragmatického, tvrdého manažera stal člověkem opět. Ano. Jo. A to si myslím, že je taková proměna, no a proto teďka řeším. Omlouvám se, já jsem částečně točil ve Verku, která ti obskakovala tady. A nedával jsem úplně pozor, jestli jsi řekl, že jsi vystudoval tu veterinu a jak jsi byl alergický na chlupy, takže jsi se dal do farma průmyslu. Ne, to jsem neříkal, ale řekl jsi to ty, takže to nemusím zopakovat. Jo, ano. Jasně, jako řeknou ti, že jsi alergický na všechno, ty co má chlupy. Ty jsi dostudoval veterinu. Ano, v posledním půl roce se mi projevila alergie zejména na kočky, to teda bylo drsný. Jo. No ale my všichni víme, že nakonec, jak říká Honza, zahnízdil, ta příčina je trošku někde jinde. Ano. Takže já jsem se potom zaplať pán Bůh díky tomu obratu, a nebojím se říct tomu, řekněme, ezoterismu nebo k tomu duchovnímu způsobu nebo jinému způsobu přemýšlení, jsem s vděčností ty diagnózy, kterými byly napsané, opustil. Ano. A tak jsem se začal věnovat jiným věcem a teďka spíš se snažím řešit to, že bychom měli ke všemu přistupovat vědomně. Jo, měli bychom přistupovat vědomně k věcem, ano, a zároveň neodmítat zodpovědnost. Mm-hmm. Já jsem pořád beru to, že ta medicína, řekněme, moderní, ano, to, kvůli čemu si platíme zdravotní pojištění, má nezastupitelnou roli. Když se někdo rozseká na lyžích, tak potřebuje, aby ho sešrouboval chirurg, že jo, nebo ortoped. Ano. Ale spousta věcí, jak říká Honza Hnízdil, vyplývá z něčeho úplně jiného. A mě jde o to, aby jsme nefungovali se svým tělem a se svou duší tak, že jenom čekáme, až přijde, můžu říct slovo průser, nebo mám říct průšvih? Můžeš říct jakýkoliv slovo. Dobře, tak až přijde průser. Jakožto autor knihy s názvem... Nenechám si srát na hlavu. Můžeš říct slovo průser. Dobře, tak jak přijde průser, ano, tak najednou přijdeme na tu polikliniku nebo do špitálu a řekneme, hele, doktore, spravuj, rychle. Já už zase potřebuju něco dělat, potřebuju si dát panáka, potřebuju dělat všechno to blbý, co mě ničí, ale já nepotřebuju výchovu. Jo. A je to o tom, že ten systém nás nějakým způsobem nutí přistupovat k tomu tělu a k té duši strašně spotřebitelsky. Je to tak, že jo? Jo, my věnujeme víc času a energie výběru ledničky nebo auta, než výběru toho, co jíme, než výběru toho, co si dáváme, nebo jako jak žijeme, jaký máme návyky, co jíme, jsem asi už říkal. Kým jsme? No. A dokonce i co myslíme. No jasně. Což je úplně ten nejjemnější a přitom nejzákladnější level. No jednoznačně, souhlasím. Takže my teďka s přítelkyní řešíme to, jak pomoct lidem k tomu, aby fungovali vědoměji. Mm-hmm. Jo, aby vzali tu zodpovědnost, protože co se mně děje, to není problém zvenčí. To vychází ze mě nějakým způsobem. Takže asi tak, no. Jak si teda, můžeš mu kratičce říct, jak to vypadalo s tím tvým postupem v tom farmaprůmyslu a kam si došel a co bylo prací? Hele, já jsem začal na tom nejnižším stupínku, takže jsem dostal firemní auto, objížděl jsem lékaře a vysvětloval jsem jim, že lék, na který mám ten letáček, za který mu ukazuju svou tvář, takže je dobrý pro nějakou indikaci, ano, pro něco. Hele, to byly 90. leta, to byl začátek, jo, takže tam spousta tady těch lidí, co jezdí za doktorama, byli doktoři, veterináři, takže tam dokonce byly i ty debaty i na nějaké úrovni. Ano. No a postupně mě bavil marketing, takže jsem začal dělat marketing, komunikaci, prodej. No a skončil jsem jako, řekněme, ředitel obchodu marketingu, který spíš vytvářel ty strategie, schvaloval ty materiály a dělal spíš tady ty věci. A ten biznis se hrozně vyvinul a řekl bych, že se tam hypoteticky, prostě dějou se tam i věci, které se mně nelíbily. Jirko, já vím, že ty nemůžeš z podstaty říct úplně všechno, ale asi můžeme říct, že se tam prostě děli i věci neúplně čistý a že si zjistil, že to je opravdu doslova obrovský biznis na základě ovlivňování, na základě... Já jsem se díval na tvoje předchozí povídání, mě tam se líbilo, jak jsi říkal, nebo líbilo, pochopil jsem tu problematiku, že třeba když vyprší nějaký patent, mm-hmm, na lék, tak v tu chvíli se stejným složením pod
obměněným názvem jeho výroby může chopit novej výrobce. Ano. A to je třeba jeden z okamžiků, kdy ty musíš pak jako ten prodejce přesvědčit toho doktora, že už to nemá brát od firmy X, ano, ale od firmy Y, jasně, protože složení je stejný a tak dále. Má to jinou krabičku, možná ta pilulka není bílá, je zelená. Ano. A v podstatě tam už jde jenom o biznis. Hmm. Takže ona se hodně se vytratila ta inovativnost. Ano. Jo, takže je to biznis, ale OK, tak jako biznis funguje v různých odvětvích. Já ještě teďko přece jenom upřímný, Igor, když jsme se o tom včera bavili u Honzy Hnízdila, já to jenom, přátelé, řeknu, byl o hodně ostřejší a znovu říkám, já Jirku nechci nutit k tomu, aby vyprávěl něco, ale došlo tam k zásadnímu osobnímu rozhodnutí, že u tohohle nechceš prostě bejt. Hmm, jasný. Jo, je to i s tím, jako termín bílá mafie, nebo prostě věci, byl taky velmi zajímavý dokument natočený před pár lety Českou televizí o uplácení lékařů, aby předepisovali to či ono. Staré buddhistické přísloví říká, že všechno je jinak. I s těmi léky, i s tou péčí o naše zdraví je to tak trošku jinak. Je to tak? Podívej, ber to tak, že je tam biznisový záměr a tečou tam neuvěřitelné peníze, které jsou veřejné peníze. Ano. A na veřejné peníze jako spousta lidí si na ně chce sáhnout. Protože je to, pardon, přes zdravotní pojišťovny. Jasně, jo. A jde o to, že samozřejmě ten systém má nějaký regulace etický, má regulace právní. Mm-hmm. Vtip je v tom, že ne každý se chová v rámci těch regulací. Hele, víš co, tam jde, já pořád bych chtěl ještě rozlišit jednu věc. Ono, laici, kteří nerozumí tomu systému, prostě buď budou hledat černou nebo bílou, ano nebo ne. Ano. Ale když budu mít, existuje spousta inovativních špičkových léků, který opravdu lidem zlepšují život. Děkuju, že jsi je tam vnesl i jako racionální pozitivní aspekt. V tom případě, aspekt. Pokud vím, že prostě budu mít nějaký lék, který oproti stávajícím terapiím má méně nežádoucích účinků nebo mnohem lepší účinek jako terapeutický, no tak zaplať pán Bůh za to a buďme vděční, že něco takového přijde. Ano. Takže neodsuzujeme metodu jako celek, ale odsuzujeme její zneužívání. Ano, eventuální praktiky. Proč jsi odešel? Hele, člověk stárne a já jsem, jak jsem se začal přesouvat z té, řekněme, vnitřně, té vibrace, té, řekl bych, docela nízké, té manažersko-pragmatické, jak se dostáváš do vyšších vibrací, tak si řekneš, že to chce pomáhat lidem, jo. A já už jsem v tom tu pomoc lidem neviděl. Mm-hmm. Já jsem školil lidi, já jsem školil prodejní týmy, pak následně, až jsem odešel, jsem školil třeba manažerský týmy a tak. A říkal jsem si, hele, ale teď přece normální člověk, který není v biznisu, potřebuje školení daleko víc. Jo, teď přece my absolutně nás systém vzdělávací a tak nepřipravuje na životní situace. A to, co já umím, co jsem se naučil, co jsem pochopil o životě, o fungování marketingu, já můžu začít uplatňovat ku pomoci podstaty života, nikoli pomoci farma prostředků. Jo, ty mluvíš jak kniha, to by mě v životě nenapadlo, ale přesně tak to je. Ale já jsem kniha, věčná kniha, ty buď taky, aspoň bachor. Ale jsem to dobře, ty vnitřnosti krávy. Jo. Pane doktore. Ano, ano. Rumen reticulum omázum abomázum. Najděte si to. Vidíte. Je to opravdu MVDR. Hele, no a ten fór je v tom, že my jsme s přítelkyní vymysleli něco, co se jmenuje emoční prodej. Wow. A pak jsme začali vymýšlet, my jsme ho zkoušeli v tom prosadit v tom farmabiznisu, aby jsme to tak nějak trošku zličtili, jo? Protože základním principem tady té metody, prostě hele, možná se vám nelíbí slovo prodej, ale každý z nás vede 5-6 obchodních jednání denně, ani si to neuvědomujeme. Mm-hmm. Když vás zastaví policajt, když jdete vyjednávat s učitelem svého dítěte, když jdete si něco koupit, všechno jsou obchodní jednání. Ano. No a my se snažíme o to, aby lidi ve všem nacházeli smysl výhra. To znamená, aby jsme byli spokojení všichni.
Takže jsme vymysleli tenhle koncept, no a on s tím systémem farmaceutického průmyslu ve finále úplně není úplně kompatibilní. Rozumím. Jo? Jednu dobu to běželo jakoby vedle sebe, že si ještě chodil do té práce a už jste vymýšleli, řekním křestní jméno. Lucka se jmenuje. S Luckou už tuhle koncepci. Jo, a jo, bylo to super, protože to je hodně založený na emocích. Pošleš mi fotku s Luckou jednu společnou? Jasně. Jo, jasně. Nevadí to? Jo, zeptáme se. Dobře, nevím, super. Nevím. No a jde o to, že my vlastně chceme lidem pomáhat. Nechce točit přes mobil. Ne, to nebude, já nebude. Přátelé, teď jenom volá Lucie. Já vás, Lucie, zdravím, dobrý den. Dobrý den, já vás zdravím. Máme tady moc zajímavý rozhovor o tom poznání životním a o tom i jak... A vy jste asi krásná, nádherná, silná podpora, Jury. On o vás moc hezky mluví. Počkejte, silná nejsem, mám velikost S-ko až M-ko, takže silná. Takže ještě vtipná ke všemu. Ne. Ano, jsem jeho podpora a on je podporou mě, takže my se tak krásně doplňujeme. Co říkáte na ty jeho současné aktivity ve Zdravém fóru a tak dále? Líbí se mi to moc a především to včerejší video bylo naprosto fantastické, protože si myslím, že je to velká pomoc lidem, protože učí je, edukuje, co mají dělat, co je to SPCčko, co je cukr, to znamená, líbí se mi to, protože to je nezávislé, do nikoho nešije a přitom dává informace, které by lidi těžko zhánili. Výborně. My točíme trošku jinak. Já se vždycky pokouším i o ten jakoby lidský aspekt. No, já to řeknu normálně, protože mě to prostě trápí. Protože mě to trápí ta situace. Slyšíme se? Já vás poslouchám. Mě to prostě trápí, co se děje a trápí mě nevědomost lidí. Jo, trápí mě, kolik lidí se nechalo za ten rok zmanipulovat. Jak i dobří lidé, poctiví lidé chtějí znovu volit, pardon, musím to říct, jakoby ty, kteří nám evidentně lžou, mě to bolí, protože mám tuhle zemi rád, protože si myslím, že jsou tady skvělí lidi, že je to nádherná země. Jaký na to máte, prosím, Lucie, názor? Já mám názor na to ten, že s váma úplně souhlasím, spousta lidí se nechalo zmanipulovat, ale bohužel spousta lidí chtějí měnit svoje životy, ale oni nejsou ochotní pro to cokoliv udělat. Ano. To znamená, pořád sedí u televize, dívají se na nejmenované zprávy, nechají se masírovat, ale pak jsou z toho deprese a zdravotní problémy a víceméně ubližují sami sobě. Takže my jsme u nás v televizi Vipri, používáme jenom YouTube na anglické pohádky dceři, my se nenecháváme ničím masírovat a víceméně obklopujeme se lidmi, kteří jsou nastaveni stejně jako my. A tím pádem si zanecháváme a uchováváme to svoje mentální zdraví, psychické. A já bych to strašně přála všem lidem, aby byli vědomí, a pokud chtějí informace, tak ať dělají všechno pro to, ať najdou ty správné. Vy jste skvělá. Já moc děkuju. To je nejlepší totiž, to je nejlepší ženská na světě. Mějte se krásně, co vám moc daří. Děkuju a já vám ho v pořádku vrátím za chvilku. Děkuju, mějte se moc hezky. Taky, čau, ahoj, děkujeme. Ahoj. Díky. Ahoj. Ahoj. Ta je milá. No to je skvělá ženská. Ta je milá. Mě to pak napadlo, víš, že vlastně toho využiju. No tak jasný. No. Teď je to tak krásně převibrovalo. Ten ženský element má člověče takovou sílu sklidňující. No však teď přicházíme do věku, kdy ženská energie bude ta vedoucí energie. Že vlastně možná, já nevím, jestli je to tím vodnářem, nebo kde to teďka jsme. Ano. Že vlastně ta energie bude, že my chlapi si možná budeme muset trošku zvyknout spíš na tu podpůrnou roli, než na tu roli, než na tu roli toho vůdčího. Hmm. Teď je otázka, kdo to zvládne, že se takhle, takhle profilovat. Milý Jirko, já ti moc děkuju za tohle naše povídání. A já bych ti na závěr ještě, protože přece jenom jsme ten, a já to chci pořád držet, ten hlavně spirituální kanál. A ona právě ta duchovnost se promítá i do běžného života a proto i duchovní lidé se mají starat o svobodu, o politickou a společenskou možnost říkat pravdu. A já to musím pořád dokola opakovat tohle, protože mnozí říkají, ševče, drž se svého kopita a toč jako duchovní videa, do prčici, jak duchovní videa. A to tady skončíme prostě někde jako vygumovaný. Na co jsi v životě přišel ohledně takzvaného pána Boha, duchovna,
A nebo jednodušeji, co jsi si, Jirko, v životě ujasnil? O životě, o lidech. A pomůžu ti otázkou, jestli jsi v tomto ohledu spíše optimista nebo pesimista? No já jsem optimista. Hele, v principu je o tom, já věřím v něco a je úplně jedno, jestli si to nazveme Bůh, vesmír, vyšší síla, jakkoliv. Morálka. Ano, morálka, čest a podobně. Ale když bych to měl postavit do toho duchovna, do toho spirituál, prostě věřím, že je tady nějaká vyšší síla, která s náma má nějaký záměr. A jestliže budeme dělat věci, které cítíme, že jsou v souladu s tím záměrem, tak je to dobře. A je to opravdu dobře, dokonce i na fyzické úrovni, ono to dokonce i prospívá zdraví. Ano. Podrbal se, přátelé, myslí na duchovno. To je moje myšlenka, že duchovno svědí. No, hele, podívej, je to o tom, že já prostě věřím tomu, že, raz, dva, tři, abych byl optimista, jo, já si myslím jednu důležitou věc, že když budeme ten život žít v souladu právě s tím, nevím, nenapadá mě lepší slovo než dobro, jo, v souladu s dobrem, a takže to živí naši duši. Jo, samozřejmě je spousta lidí měřen duše, taková blbost a tak, ale my víme, že tu duši kultivujeme a no a když se něco stane, no tak dostaneme druhou šanci, ne? Takže prostě objevíme se někde jinde, v nějaký jiný dimenzi a ta duše to zkusí znova a tak možná pojďme dělat věci tak, aby až se odstaneme zase někde jinde, tak aby ta duše nezačínala od spodu, aby nezačínala v těch kalech, ale aby jsme ji povznášeli už teďka za toho našeho pozemského života. No a samozřejmě, vážení milí, starejte se o svoje tělo, protože ono vám musí vydržet. A pozor, zatímco auto jste schopni měnit každý 4 roky, tady v tomhle musíte vydržet třeba 70, 80, tak se o to starejte, ať nepotřebujete servis. Děkuju, to je super. Děkuju, bratře. A já za sebe dodám, stále ještě ovlivněn mírou výsměchu a napadání třeba té aktivity a různých aktivit, které se ozývají. Přátelé, važme si každého, kdo se nespokojuje s předžvíkanou, předtrávenou pravdou, ale kdo ji hledá a kdo má odvahu i za ty pohodlnější o tu pravdu usilovat. Tak se to srozumitelně? Pro mě ano. Řekl to srozumitelně? Napište do komentářů ano. Tak jo. Pro sebe jsem to řekl taky do prčic srozumitelně. Já chtěl takovou jednu myšlenku. Já už jsem si taky zvyk, jak po druhé světové válce do komunistických škol chodili vyprávět partizáni, jak bojovali s Němcema. Jo, takže a fakt vždycky jak partizán. A furt to narůstalo. Vždycky s každou novou návštěvou bylo víc těch pobytých Němců. Stejně tak já naopak se nechci identifikovat stále dokola i po 30 letech s pozicí takzvaného bývalého studentského vůdce, který se podílel na tom listopadu 89. A přesto řeknu, že jsme si tehdy mysleli, že pravda se vybojuje teď a je daná. Že teď už máme tu svobodnou společnost a bude toto jednoduché. A samozřejmě tříbení různých názorů, z nichž vždy vyvstane to nejlepší, to stříbřité, to zlatisté. A já jsem až vlastně o mnoho let později pochopil, že pravdu nevybojováváme jednou provždy, teď a už napořád, ale že o tu pravdu bojujeme každý den, každou chvíli, každou myšlenkou. A což je ještě fantastičtější, že opravdu se nebojuje venku, opravdu se bojuje uvnitř. Uvnitř sebe. Každý z nás tu pravdu musíme najít tady. A pak máme sílu tu pravdu ne šířit, ale nabízet. A pak teprve máme svobodu. A jakmile vám někdo řekne, že tahle pravda nesmí být slyšená, tak spozorněte a nesmějte se lidem,
To víte, že mají všichni své různosti, zvláštnosti. Já jsem taky trochu legrační. Jirka pro někoho taky může být něčím jako třeba legrační. Třeba v tom rozhovoru na polštáři s Markem. No. Taky ne všechny komentáře byly zcela pozitivní. To se stává. Doprčit, samozřejmě, že ten Dan Landa má jakoby složitou tu minulost pro bytost tak výraznou, emotivní a bojovnou. Ale nenechme se zmást těma odlišnostma a hledejme to, co nás spojuje v neskutečně silné touze po poznání pravdy. Pravda není sama pro sebe. Pravda je půda pro postupný život v jednotě. A pro ty další životy, který tady tak nádherně, aniž bychom o tom hovořili, naznačil Jura. Samozřejmě, že tímhle to nekončí. Je to nádherná škola. Tak prostě nechoďme za školu, využijme to a buďme odvážní. Nebojme se riskovat. Riskovat, vždyť rubáš kapsy nemá. Teď je ty nádherný lidový přísloví. Jo, a máme teď pravděpodobně u moci garnituru, sami jsme ji tam poslali, která si myslí, že rubáš kapsy má. Tak já ti děkuji. Chceš něco říct? Takhle v mezičase mě napadla ještě jedna myšlenka. Ano. Představte si, ten život je švédský stůl. Wow. A my si vybíráme, jo, a každý z nás má možnost vybrat si úplně cokoliv. Akorát ten vtip je v tom, že my si to sami omezujeme, jo, protože když se... Teď s váma udělám takový cvičení, jo, který dělám třeba, když školím nějaký lidi nebo když dělám nějaký mentální kouček. Položte si otázku, co si dám dneska k večeři? A ta odpověď bude většinou strašně omezená mýma zvyklostma. Místo toho, abych si řekl... Humra. Ano, řeknu si humra, dám si krevety, dám si pečený otučňáka, jo? Promiňte, ochránci zvířat, jo? Ano, ale takže syrového. Takže tofu a podobně, ne, ale to, co chci ukázat je, ano, že máme nepřeberné možnosti. Mhm. A pak první, čím to eliminujeme, je, tohle neznám, no tak si to nemůžu dát k večeři. Pak nebo jsou... někdo mi řekl, že je to nesprávné, nebo složité. Přesně tak. Potom je věc, o které si myslím, že ji znám, ale nedůvěřuju jí. To je právě to, co jsi říkal teď. Prostě nedůvěřuju z nějakého důvodu, protože moje víra, moje přesvědčení, moje výchova mi neumožňuje to o tom vůbec přemýšlet, že si trám k večeři. Pak je to něco, co znám, důvěřuju, ale považuju to za nedostupný. A my si takhle postupně omezujeme ten celý svět, který je nám otevřený, a pozor, jsou to i ty informace k tomu covidu. Jo, my prostě žijeme v nějaké ohradě, jak říká Jarda Dušek, v ohrádce, která je postavená z nějakých sdělení. A jenom na nás, jestli si řekneme, počkejte, ale já chci vědět víc. A jestli se rozhodnete dát se očkovat, nedát se očkovat, nechat se testovat, jestli budete žít v téhle zemi nebo budete jinam, to je vaše věc. Ale dělejte to rozhodnutí na základě informací, na základě toho, že si zjistíte informace, nikoliv na základě toho, že vám někdo nanutil informace. Jo, takže co si dáte k večeři? No tak fajn, tak jako když budu mít chuť, jako ano, teoreticky nedostupný je, že jsou zavřený všechny hospody, já bydlím na malém městě a tam prostě v 10 hodin večer se nenajíš, vy v Praze se najíte, ok, ale když už bych měl opravdu strašně velikánskou chuť na něco a opravdu měl posedlost, že něco chci, tak jedu tak prostě do Vídně na vídeňský řízek. Ano, tak sednu do auta a jedu 150 km dát si něco. Ano. Jo, takže je to o tom, prostě neomezujme se nějakýma zvyklostma. Odvaha žít. Krásně jsi to řekl, odvaha žít. Ale já to vidím sám na sobě, bratře, jo. Samozřejmě já už taky mám, taky už se mi vrší ten věk a vidím, jak jsem začínám být konzervativní, začínám být pohodlný. A je to přesně ten boj uvnitř, ten boj se sebou. Ano. Vy, kteří nadáváte odlišným názorům, ve skutečnosti projevujete myšlenkovou lenivost a závislost na stávajících názorech, které jste zaujali. Protože v nějaký podobě... Je to strašně bolí, jak si ty lidi nadávají na těch sociálních sítích. No, je to bolí. Do prdele, teď by měli říct prostě děkuju. To je zajímavý pohled na věc.
to do prdele ne, to do prdele a pak teprve dvojtečka. No jo, jenomže my jsme stádový zvíře. To je pravda. A my potřebujeme patřit do nějakého stáda. Ano. A vybíráme si tu skupinku. Ano. A ten vtip je v tom, že existuje fenomén, co se jmenuje motivovaný uvažování, mm-hmm. který ve chvíli, kdy ten člověk zaujme nějaký postoj, tak má pocit, že jeho postoj už nemůže měnit. Mm-hmm. To znamená, že on, i když se přesvědčí, že to byla blbost, tak místo toho, aby řekl děkuju za lekci, mm-hmm. udělal jsem krávovinu z dnešního pohledu, mm-hmm. zachovám se jinak, tak on bude bojovat za to, protože sám sobě nechce přiznat, že udělal chybu. A je v podstatě jedno, jestli je to stárnoucí komunista, který ze zvyku bude volit stranu, která vraždila, a nebo jestli je to covidový fanatik, který udával lidi za to, že neměli roušky a doteďka by nejraději přiškrtil tok života. No jasně, a na všech tady těch věcech se ukazuje, že jak fungují ty manipulace. Jo, prostě my pořád jsme jenom 98% životních činností děláme na autopilota. Jo, schválně si vemte, když každý den jezdíte jednu trasu do práce, sednu před barákem do auta a jedu do práce. Stalo se vám někdy, že jste jeli v sobotu ráno nakoupit a ocitli jste se u svý kanceláře nebo na půl cesty do kanceláře? Jasně, je to autopilot. Když půjdete do obchoďáku a jste zvyklí tam jít, nakupujete pořád stejné věci a oni vám přehážou zboží v regálech. A vy jdete a říkáte si, jo, vezmu hrášek a najednou máte v ruce vložky. Jo, je to autopilot. A my jsme prostě zvyklí jezdit na autopilota, tak ho pojďme to autopilota vypínat a říkat si, OK, dobrý, jako teď to je super mentální cvičení, jo. Zkuste si, taky, to taky není moje, už nevím, kdo to říkal, zkuste si zahrát hru, že vypínač, zapíná se světlo, tak to udělejte pokaždé jinak a myslete na to. A když to máte po desáté udělat jinak, tak už máte vystřídaný všechny prsty, to bude po jedenácté nosem, loktem a tak. Zkuste vypnout autopilota, zkuste udělat něco kreativního nějak jinak. Super. A když tyhle to zase vede k tomu buddhistickému jako vědomému prožívání okamžiku teď. To je vlastně, jo? Lze použít i jako meditační techniku. Po každé vědomě zapni vypínač. Jo, nějak jinak. A o to jde, aby jsme nejeli úplně v těch zaběhaných kolejích. Takže hele, my třeba jsme zjistili, že máme doma, teda televizi máme doma, ano. Ale my ji používáme jenom, že na ní pouštíme naší dceři pohádky. Mm-hmm. A teďka já jsem zjistil, že nám nefunguje ten kus té televize, co zpracovává televizní signál, a nám to za dva roky nechybí. Jakože vlastně televize nejde. No televize jde, ale jenom když ty připojím buď na internet, že pustím nějakou pohádku, jo, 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 nebo nějaký jo, jo. Vnější zařízení, ano. Pustím pohádku, ano. Ale my jsme televizní vysílání neviděli dva roky. Takže vám funguje pouze při aktivní volbě. Jako monitor. Při aktivní volbě programu. Ano. Při aktivní volbě filmu. Ano, nebo pohádky, ano. Ale televizní vysílání jako takový jsme neviděli, já nevím, rok a půl, dva mm-hmm. roky mm-hmm. a vůbec mi to nechybí. Mm-hmm. Jo, tak pojďme k tomu přistupovat tak, že pojďte změnit nějaký zvyklosti. Jo, a teď si řeknete, ale to nejde a vůbec a tak, ono to jde. Jenom prostě jde o to chtít a aktivně přistoupit k tomu, co dělám. A tam začíná nová svoboda. Přesně tak. Který se ty moci páni bojej. Přesně. Protože v tu chvíli jsme méně ovladatelní. Méně řiditelní. Hele, když půjdeme do historie, tak o tomhle mluvil Seneca před 2000 lety. A stejně jsme se nepoučili, no tak dostáváme pořád a nový lekce, jak teda, co a jak bude dál. My jsme se poučili a proto se koukáme na Goša videa a nebaštíme propagandu. A volíme dobrovolně a svobodně své životní kroky. Hodně štěstí, přátelé, a dobrý dny. Mějte se báječně, ať se vám daří, ať prožíváte super dny. A zdravíme i Lucku a děkujeme, že vstoupila. Děkuju, Luci. Díky. A já děkuju taky všem lidem dobrý vůle.